Ahoj všichni, posílám krátkou zdravici z katarského letiště Dauha a to, co je za mnou, je jedna z věcí, které mě tady opakovaně fascinuje. Oni tu totiž mají přímo park plný vzrostlých stromů a rostlin. A jelikož máme chvilku čas, tak udělám pár záběrů. Je to fakt hezké. Tak se pojďte podívat. Tohle je pochod ve výšce korun, řekněme, samozřejmě vyumělkovaným světlem a s krásným výhledem pod nás do parku. Ano, občas to tu vypadá trošku jako park plný bezdomovců, ale uvědomte si, že jsme stále pořád na letišti. Nevím, jak to vidíte vy, ale podle mého tohle rozhodně stojí za zhlédnutí. Tím se s vámi z letiště Dauha loučím a mějte se fajn.